Ural dvojky jsem odjížděl do Dubny a tam jsem se dopracoval k výrazně lepšímu počítači. Ten se jmenoval M20. Toto video volně navazuje na dvojici vyprávění pana docenta Humhala o počítači Ural 2. Podívat se na tato další videa můžete kliknutím zde na obrazovce nebo na odkazy dole v popisu videa. Ten se jmenoval M20, což byl senzační počítač a že teda jako byl, že jsem to nebyl jenom já, komu to připadalo senzační. Dřív, než se dostal k dispozici takovým lidem, jako jsem já, tak byl tajný, používal se k výpočtu těch prvních sovětských družic. Jo? Nic lepšího tenkrát neměli. V době, kdy jsem byl já, už měli lepší věci, jo? Ale původně to byl jako takovýhle Nobel počítač. Jo? K tomu jsem se dostal a ten měl 20 000 operací za vteřinu, samozřejmě pohyblivá řádová čárka, tříadresovej, čímž se to teda samozřejmě třikrát zrychlilo, protože si udělám jedním příkazem tříadresovým, tak v tom jednom jsem byli tři. Jo, takže pro mě byl zase, já jsem se dostal vždycky k samým senzacím. Jo. Měl vstup zděrných štítků. Tadyhle, když prostě jsem měl chybu, tak to trvalo to. Tadyhle jsem si našel ten štítek, vyděroval jsem si nový štítek, ale hlavně jsem si ale musel zapamatovat místo, odkud jsem to vzal. Protože ono to sice dokázalo děrovat děrný štítka, ale nedokázalo to na ně napsat, co tam je. To jsem musel si číst takhle v tom dvojkovém. Co na tom štítku je, takže jsem si je musel mít očíslovaný, pak kdybych je neměl očíslovaný a náhodou mi to vypadlo z ruky, ten prostě, když jsme to měli takhle velký třeba, jo, mi to vypadlo z ruky, no tak jsem to mohl jít rovnou vyhodit a požádat, aby mi to vydírovali znovu, jestli jsem to zrovna nestratil, a pak už jsem to měl zapsanou spoustu oprav, tak takovýhle věci tam byly, jo. Mohlo se teda opravovat tak, že se vyhledal ten štítek, zapamatoval jsem si to místo, vydíroval jsem si ten novej, dal jsem ho na správné místo, ale dalo se opravovat taky tak, že se nakonec dal štítek opravený a dala se na něj informace, který štítek se má tím přemazat, tímhletím novým obsahem. Jo? Nemusel jsem to já hledat, vyhledal to, zatím to mělo, tuhle vymoženost to mělo. A výstup samozřejmě zase na tyhle pásku, co používají v těch obchodech, u těch pokladen. Žádná široká tiskárna nebyla. A ještě to mělo teda tam, v Dubně bylo zase zajímavé ještě to, že tam, jak jsou ty mrazy patrně, je strašně suchý vzduch. A zejména u počítače je strašně suchý vzduch, protože tam je to všechno samý PVC a to odizolovaný a to. Takže tam, když se přišlo do té, když už to člověk uměl, když přišel to, ono to platilo to obecně pro každou místnost, i když by přišel do normální místnosti. Ale tuplem to patřilo v té počítačové hale, když ten člověk přišel a šáhnul si, tak mu přeskočila viditelná jiskra levobrovská, jo. Mezi člověkem, takže kdo byl nepoučený a nevěděl, že si má napřed čáhnout, aby si srovnal ten svůj potenciál s potenciálem. To a ještě byly rozdíly mezi jednotlivými těma. A největší zdroj těch blesků byla tiskárna, tam jak se třel ten papír. Jednak tiskárna je nějak snímač těch štítků, jo? Jak se třel ten papír, jo? To je jak ten liščí von. Tak to prostě lázelo jiskry šílený. No. Ještě se tam mohla používat magnetická páska. Magnetická páska, která vypadá úplně jinak než dnešní magnetofonové pásky, měla úplně stejný tvar, jako byla ta filmová páska, včetně té perforace, akorát, že byla taková okrová, taková hnědoučka. Byl na ní ten povlak magnetický a dala se do stojanů. A ty stojany měly tu vlastnost, že byl asi nějak fušersky udělaný, že když jsem si vzal pásku a nahrával jsem v jednom stojanu, tak jsem musel vždycky dát do toho samého, protože ten druhý by mi ji nesejmul. Jo? Nebylo to tak úplně přesný nějaký. Jo? Ale já jsem je stejně nepoužíval. Ještě vám jednu řeknu údržbě počítačů v Dubně. Tam se velice často stalo, až to byl mohutnější počítač než ta M20, než Ural, tak tam se možná ještě častěji stalo, že něco nefungovalo. Jo? A většinou to nefungovalo, to, že tam byla nějaká chybná elektronka a když byla zcela oddělaná, tak to se vidělo, že je mrtvá, že nic nedělá. Jo? Ale zrádný to bylo to, když byla taková načatá. Jo? To zpravovali tak,
že do toho na chviličku pustili předpětí, aby ty elektronky, které jsou už jako takový nakřápnutý, aby se oddělali. Jenomže tam těm ostatním taky moc asi ne to, takže takovýhle to bylo. No.